mám teďka pred sebou jednu osobnost v Horňansku, je to horolezec amatérský kamarád, horský vůdce Bílých Karpat, tady spod Javoriny, Dorek Čermák. Dorek Čermák. Milovník tvrdýho alkoholu. No vím, že nepiješ, Dorku, nejsi. Já jsem tě neviděl ještě nikdy ožralého ze Slivovice. Ale baví mě to tak. Baví tě to. Prosím tě, tak mě povykládaj, jak to bylo při tom hodnocení toho absolutního šampiona. Takže tady se nemůže stát, že by to vyhrává nějaká Hruškovica. Je to se, máme rozdělené kategorie. No, ale absolutně, aby byl šampion Hruškovice, se nemůže stát. Ne, nemůže se stát. Šampion je pouze Slivovice. Takže hodnotíme Slivovice a hodnotíme samozřejmě Jabkovice, Meruňky, ale to jsou z vlastní kategorie. Ale šampion hlavní vlastně je jenom Slivovice. No a slyšel jsem, že tady bylo nějaké boje o první místo toho šampiona právě, takže... Protože máme 100 lidí, máme 100 chutí a vlastně v té komisi nás bylo 5 a bylo spousta vzorků. Už jsme se rozhodovali o tom, kdo bude první cena, kdo bude šampion. Já jsem prosazoval ta, která je první, oni mě 4 přehlasovali, ale dneska se dalo zapravdu, že jsem opravdu tu chuť měl ten večer já dobrou, protože všichni hodnotí tu první cenu, že měla být obrácená na šampiona a šampiona první. No já jsem mu koštoval, Dorku, a musím ti dát zapravdu, že já bych hlasoval s tebou, takže měl bys, asi bychom to prohráli, protože takže bych čtyři... ještě ty chutě nemáme pokazané, máme dobré chutě. Ano. No a ty jak, ty jsi tady prakticky od prvního založení toho ročníku. Jak je to 11. ročník. Je to 11. ročník. Jaký je pokrok, nebo jak pozoruješ za těch 11 roků změnu nějakou? Je tady nějaká změna výrazná? Změna? Že se tady schází stále stejné tváře. Včetně tebe. Děkuju. A kvalita slovy. Máme, dnes máme 513 vzorků, výborných. Jako. Vesměs výborné slovice. Když třeba ty ročníky byly slabší, co se týká úrody, ale slovice. Dávám i archivy, včetně mě. Nemám, dávám archivy. Opravdu šahnu. No můžeš rez, který to například byl archiv? Třeba já jsem dával ročník 88, 90. A boduje takový ročník? Boduje 98, budu dostat. No ale když dáš špatnou slivovicu a necháš o 30 roku, tak to jako se nezlepší, jo? A to, co mám ročník 92, ne, 82 doma, to už odmítám dávat. Ta vyhrává. To byla tady první, v Borčicích byla šampion, v Borčicích u Buchlovic no, tam... byla taky první. Takže... A tak to už nedávám. Víš, to už prostě, ať dávají druzí nějaké takové archivy. Dobré, a ještě ti dám jednu otázku, Dorku, tak udělaj pozvánku senka do těchto míst. Řekni 5 větama, pozví diváky YouTube do Vápenek. Přijďte do Bílých Karpat, Bílé Karpaty, nádherné prostředí, Velká Javořina, krásný kopec, aj v létě, aj zimě, nádherné rozhledy. Děláme prvomajový výstup na Velkou Javořinu. Jsi horský vůdce, pochopitelně. Horský vůdce, chodíme nahoru. Na Štěpána, chodíme nahoru na Silvestra. Takže všechny Bílé Karpaty, nádherné prostředí. No jak senka dojedu? To jsme nerekli. Jak senka dojedu bude? Vlakem do velké autobusem, nebo s veselým autobusem. Nebo ze Zlínské strany potom na Suchov, že? A nebo na Suchov. A nebo autem a kolama. Výborné trasy na kola. Ale máme tady stezky. Máme stezky. Ale takové ideálně po asfalt. To nemáme, ale jako zase nehledáme asfalty, hledáme terén. A samozřejmě opatrně ve sjezdech z Javořiny. Tam se jo, to jsi také už měl několik pádů. Ano, tam vybíhá lesní zvěř a je to nebezpečné. Tak Dorku, děkuju, aby se věnovat práci. Děkuju, ahoj, děkuju. Ahoj.